letní číslo 22, kluci z Náchoda. Ještě jednou podotýkám, že to není ten Náchod ve východních Čechách. A jak už jsem říkal, 36-44. To není 36-44 ukázali ve Střezimíři, dneska chtějí určitě líp. Tak dneska to vypadá dneska to lepší než 36-44 nebude. Takže tohle vypadá, že to nepůjde. Thank you.